Dylané, právě si přišel o mojí 720. To protože sleduju něco, co se děje jenom jednou za rok. Jednou za rok? Čtvernej backflip, dvojitej heel grab? Zvířata versus lidé. Narozeniny, no jasně. Hapšu! Hapšu! Jsi alergický na kočky, ale tyhle jsou jen na videu. Je, ta je nadšená. Možná až moc. To je jako bublinková folie. Jo, nejde přestat, musíš praskat. O, co se to tu děje? Hapšu! Kočičí záležitost. O, v tomhle je jejich problém. Baví se s tou kočkou z přáníčka. No, upsa, není to Pít? Pít má oslavu narozenin, kde mám pozvánku? Brácho, mrkej, tahle oslava je nudná. Takže by se ti asi líbila. Plomíla. Rozkošný. Já chci človíčka na mazlení. To je tvůj nejhorší nápad vůbec, Dolly. Což už asi něco znamená. Bojá! Psisko vám ukáže, jak se to dělá. Jo, psi válí. Ale ne, klaun. Klaunovi s dortem bych nevěřila. Jo, je jasný, jak to dopadne. Jo, bacha, Jeffe, zničí ti dort. Myslela jsem, že to... Zvířata zase vítězí. Dostala jsem z těch všech dortů hlad. Nebude už večeře? Večeře, ale ne, spouštěč! Přihlaste se k odběru a nalaďte si Disney Channel.